V jednom malém městě, kde se ulice stáčely jako stíny a večerní mlha se blížila mezi budovami, bylo staré opuštěné parkoviště. Lidé říkali, že na tomto parkovišti vládne temnota, která je domovem pro neviditelné hrůzy. A právě tam se odehrává příběh jednoho nočního hlídače jménem Jan Brunslík. Byl to muž s oválným obličejem a ostrýma očima, který se nikdy nebál čelit nebezpečí. Ale parkoviště mu připomínalo vlastní stíny jeho minulosti, na které by nejraději zapomněl. Noční směna obnášela dodržování jednoduchých pravidel. Pravidlo číslo 1. Nikdy neopouštěj bezpečnostní místnost. Bylo mu přikázáno, aby zůstal uvnitř co nejdýl to šlo. Venku to za noci bylo nebezpečné, a tak musel pan Brunslík setrvat uvnitř zabedněné místnosti. Pravidlo číslo 2. Nepouštěj nikoho, kdo se pokusí vstoupit. Bez ohledu na to, co uslyší nebo uvidí, musel zůstat uvnitř a nikoho nepouštět dovnitř ani ven. To bylo pravidlo, které bylo klíčem k jeho přežití. Pravidlo číslo 3. Nesmíš dělat žádný hluk. Žádné zbytečné zvuky. Žádný křik. Žádný pohyb, který by mohl přitáhnout pozornost. A především taky zákaz streamování. Musel zůstat potichu jako stín, který chrání v tichosti parkoviště. Jan byl skeptický ohledně těchto pravidel, ale poslušně je dodržoval. Jedné temné noci však uslyšel podivné zvuky. Praskání větví, skřípání pneumatik a chraplavé šepoty, které pronikaly skrze mlhu. Šponoval uši, snažil se poslouchat, když tomu najednou zavolal vedoucí. Zdravím, pane Brunslík. Jen se chci ujistit, že zase nestreamujete. V poslední době si mi lidi stěžují, že tam děláte nějaké blbosti. Víte, že máte hlídat auta našich zákazníků a ne si tam dělat nějaké opičárny. Zkuste prosím projednou dodržovat tenhle postup a nebudeme mít spolu problém. Díky moc. Přeju klidnou noční směnu. A hlavně, nechoďte ven. Jan samozřejmě nevěděl, co si po tomto telefonátu má myslet. Poslušně však tento postup dodržoval, stejně jako ona pravidla. Náhle se před kabinou objevila stínová postava. Byla to postava, která neměla žádný jasný tvar. Pan Brunslík se držel prvního pravidla a odmítl otevřít dveře. Stín však neustával ve svém pokusu se dostat dovnitř, jako by cítil, že už je blízko. Pan Brunslík zavřel oči a modlil se, aby to přestalo. Pak si vzpomněl na poslední pravidlo. Bez ohledu na svou vnitřní paniku vstal, zamkl dveře a zapnul hlasitou sirénu. Hluk rozrazil temné síly a stínová postava zmizela do temnoty. Když ráno Honzův nadřízený přišel do kabiny, nenašel ho tam. Byl pryč, ale byl živý. Byl to jediný noční hlídač, který dodržel pravidla a přežil, aby vyprávěl příběh o nocích strávených na temném parkovišti. Pracuje tam prý dodnes, i když ho údajně naleznete i na jedné zapovězené stránce, jménem Twitch. Především chci říct, že tahle improvizovaná creepypasta nebyla vytvořena k zesvěšení pana Brunslíka. Naopak, je to pouhá fanfikce, která byla vytvořena k vašemu pobavení. Ne k zesměšnění, pobavení. Na internetu jsou mnohem horší věci, takže tohle prosím berte trochu s nadhledem. Všem přeju hezký večer, mějte se fajn. A snad se uslyšíme u nějaké vážnější pasty, ne u té improvizované. Ale to už záleží na vás. Odkaz na jeho streamy najdete u mě v popisku.